A zdravím lidi, já vás vítám u nového dílu a je to zase Modern Warfare a budeme samozřejmě pokračovat dál misi Charlie Don't Surf nebo tak nějak no Donut nebo já nevím. A v této misi hrajeme poprvé za mariňáka Paula Jacksona, kde právě probíhá útok na město, ve kterém je údajně Al-Sad a vy letíte ve vrtulníku, který vás po chvíli vysadí. Dojdete k budově, kde se údajně nachází jako ten Al-Sad, asi ten Al-Sad. Projdete ji, ale v Al-Sad nikde. Dostanete informaci, že by měl být v televizní stanici, tak tam vyrazíte přes město. Po bojích ve městě se dostanete ke stanici, do které stoupíte a po dalších bojích vyčistíte ale Al-Asad zase nikde. No, tak se na to, jak si tak přemumlal, díky papírku, už může jít pryč. A takže, to jsem vám řekl, co budeme dělat v tomto díle. Takže, resumě, ano, a pokračujeme teda dál. A já se docela těším, co zase tam bude. A tak jo. Paul Jackson, no, to je on. No a to jsem já v tom vrtulníku, že? Určitě jo. To město. To je ten Alsau, nebo jak? Tak. Už letíme. Pěkná grafika. Foukám pořád čiou. Netrefím se. Tak, tady by měli vysadit asi. Asi. Tak jo. Hej kluci. Nejsou by tady sám. Tam nemůžu. Škoda. To jsou naši. Do té si. A jo, zahraju za to druhého. Ty vodu. Hej kluci, jak bys tam dal bombu. Jsi blázen. Já nechám si tuto. Doufám, že tam nikdo je. Není. Kurva. Oh je. Yeah. Oh. Oh shit. Typa. Sakra. Jo. No, chtělo by to lepší zbraň. Oh. Já to vyřeším, kluci. Skama. Jo, tady je. Hej kluci, já se znovu tu M16, teda M16, už blbnu, Kalašníkov. Kde je? Oh, vy jste tady. Sakra, skama. Ale to chci. Dobré, náboje mám. Ještě doplním. Dobrý. Jdeme. No a kam... Kurňa. Chcipni, chcipni. Oh. To nebylo moc dobré.
To. Máš to. Jo, soráč, kámo, sorry, já jsem se lekl. A, já jsem byl. Jsme zase venku. A co tady bude? Jež, ale se ničeho nebojím. No tak dobře. O sakra, sakra. Oh, sakra, kde jste? Jo, už je po něm. Hej, hej. Jdu. O, sakra. O, do prdele. Ale ne, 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 já to můžu vlastně vzít, že ale mi se nechce. To jako bylo. Aha, obuchlo mě auto. Že ty nejsi náže. Kde? A tady. Že jsi mu nenašel, že? Oh, ne. Ne! Sakra s kama. Ne, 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 auto hoří, auto hoří. Mami! O, tady bude aspoň na chvilku bezpečí. Tak doufám, že se mi zase něco nestane. Jo, oni jsou tamhle, jo. Oh. Ježišmarja. Ne, ježišmarja. Ale jako do vás, kluci. Zlobiví. Ale zase, jo. S kama z boku, s někama z boku. S kama z boku. Vychodí tady s tama, proto mě zabil. Ty haj. To prdele, další granáty. A ou, teď oni chodí z tady to, aha. Ještě jeden. Tak ještě pár. A sakra. Další granát. Já ty granáty tak nesnažím, když jsou u mě. Sakra z boku. Ale ne, vy jste tady, aj. Sakra, fix už, Argo. Ty brdě, to ještě to. To mě teda dost štve. Takže já se jdu schovat. Bojím se. A nebo by to chtělo lepší zbraň, no. A oni si mě pořádávají. Ty vole, to je toto normální. Já jsem se asi špatně vyspal, omlouvám se. A tady se, že jo. Haha, máma až to. Zase? No tož to bylo blízko. No pojď. Kde jsou další? Tady jsou. Já tady jsem již. No počkej, nebo... Dobré.
A já si trochu popostoupím, ale jen trochu. Jeda. Ty vole. Zase. Zase auto tady hoří, je tady. Ne, ne, echo, gečke. To si děje srandu. Proč? Jo jo, já failím. Tě, ale když to není tak těžké, tož co dělám zase. Když oni chcou tam granáty, tak jim jako taky budu poslat, no. Do prdele za mnou, kdo si je. Oh, jo, ty jsi tady, co? No, jak myslíte, kluci? Tak, máte to. Já se snad dopředu nikdy nedostanu. A jo, promiň. To je složité. Se mnou. Doufám, že zase tady nespadne nějaký granáda, ty vypadni. A jak tam taky hodím, když jsou, tak... Tak jo. Chcete granáty? Máte je mít. Oh oh. Ty vole. Oh, už tu hoří zase auto, tak já se trochu stáhnu. Jo, ty nejsi můj. Ježiš, Maria, že mě bráníš a ty nejsi můj. Do prdele už. Jak když už byl chcíplý, když už chcípl, chcípl. To nemohl přežít, nemohl přežít, nemohl to nikdo přežít, nemohl. Pane bože. Ty brďo, to jsou sračka. To jsi kama zazně... Ty jsi tady, aha. Ježišmarja, toto je M4. Čurin. A další? Ne, už to nejsou. Ježiš, ne, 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 já už není odeč. Chytat nebudu. Pro jistotu ještě. No, zkusím to jinak. Další. A tady si, tady si, ajsi. Sakra, ne, sakra, blbče, blbej. Idiot, idiot, počkej, už jsou tu, aha, dobrý, aspoň tak. Kde si zase budeš nabíjet. Tak a teďka se pěkně vychutnám, když vím, kam půjde. Tak to byl ty, co? A sakra. Sakra, trochu se kry do pytle. To říkám sobě. A tak to nejsi můj, jo? Jo, pořád se bojím, abych nestřelil do mojeho. Je mě zase nadávali. Tak zase budu nabíjet a aha. No je to pravda, je to tak a sakra vás tu je. Schovat. A nabít. No, aspoň tak. Jule. Kluci, na mě to dělali taky, tak jako. Máš to. Dobrý, jdeme. Tak. Jo, to je teda smažárna tady. Teďka si to mnozí přetočili. A sakra.